Víš, jako chutná to jako řízek, že jo, a není to řízek, nebo co? Je to takový divný, jako že to je tak zdravý, tomu nevěřím zase, ale tak to teďko si dáváš kávu, ale ty máš takový ty různý lidový, že jsem koukal vždycky, na to koukáš přes ty ezoterický poznání, přírodní, takový to, ty máš ráda, ne? Jako víc těch přírodních elementů, ať už jídlo, nebo různý poznatky, ne? No tak samozřejmě příroda je nabíjející a je to to, co vlastně nám dodává sílu a energii. No a to jsem se chtěl zeptat, tak jak si dodáváš sílu a energii? Jak si dodám sílu a energii? Pozitivním myšlením. No dobře, a když jako nahodíš ráno? Jako? Ráno? Ráno jdu plavat. Jdeš plavat? V 6 ráno jdu plavat. Ty jdeš v 6 ráno plavat. Pak si dám saunu, ledová sprcha a prostě už je ten den nádherně začatej. A nebudu... Já se chtěl říct, a končí, ne, když si dáš to. Je, nádherně ti to probere. A nebo chodím s těma trekovejma holema. A... Trekovejma, jo. No, to se to tak jmenuje, no. Jo, jmenuje, no. No. Ne, já slyšel trekovejma. Já už jsem jedny uchodila, prosím tě, protože normálně chodím a najednou koukám, že jsem u země a už byli, protože oni se mi zarazili a už to nešlo prostě vytáhnout. Tak můj kamarád mi koupil nový a říkal, hele, ale ty jsi měla úplně starý ty hole. No. Tyhle ty jsou vylehčený, vyměkčený. Že prostě, máš pocit, no, že nemáš hole ani. No, v podstatě, jo. No. A když jsem to poprvé viděl u lidí, jak jsem si říkal, hrabe, že jsou na horách nebo co? Ne, víš, ale co? To je pár let, teda dneska už vím, že to jako, když s holem, když se chodí, tak s holema, že? No, protože si procvičíš zádový svaly, ruce, odlehčíš kyčle, odlehčíš tohle všechno kotníky, se uděláš, jo? No, otevřeš hrudník, takže prostě se vůbec to, já občas jdu pěška, nic se neděje. No a vrátím se malinko utahanej vždycky ještě. A ty se tak rozevřeš hrudník, jo. No všechno si rozhebej záda. A jenom díky těm holí myslíš, ne? No taky, určitě, protože vlastně, jak se po ně opíráš, tak ty plíce... To pomůže. No dobře, a ty si dáš ráno tohle všechno, co jsi vyjmenovala, no, což je takový sportovní program na dobré dopoledne. Že... To je střídavě, jednou jdu plavat, jednou jdu chodit, víš? Ne, ale myslel jsem to plavat, jak jsi říkala, pak saunu ještě. Sprcha. Sprcha. Ledová. Ledová. Jak dlouho? No ta ledová sprcha, jenom takový ošplouchnutí po sauně. No tak já myslím, že tak minutku tam spíš. A ona sauna není pro každého dobrá, to víš? Vím, a tak no. Já tam nejsem moc dlouho. Jsem ztratil pár kamarádů v sauně. Byli slabí na srdce, to nevěděli a zjistili to až v té sauně. Tak srdce naštěstí dobrý. Chodíš na vyšetření? Byla jsem. Jo, byla jsem. Kdy? No, co? Kdy? Před půl revolucí. Jo, teďko takhle. Ne, tak člověk někdy zapomene, že jo, a mezi tím se mu to zhorší. Ty orgány, ono se to furt sjíždí, jako ty gumy prostě se sjíždějí. A to odchází, musíš si dávat pozor na to, protože on pak to může být nápor, to je jako tohle ta dieta, to jsi měla vědět, že pro tebe to není vhodný. Ta brdieta, myslíš? No ta s tou vanou ledovou. No tak já, to byl vlastně humor, to já jsem to nikdy neskoušela. Ne, já myslel, že jsi to skutečně podstoupila. Ne. Já bych si neubližovala takhle. No to právě, tak to jsem měl obavy, protože někdy lidi jsou schopní v tom záchvatu o to zdraví si způsobit vážné újmy. No a v tom, ale ty to nemáš jenom v tým, jak si bych řekl, v tom zdravotním stylu životním, ale i jinak máš ráda, ne, ty přírodní věci. Vaříš taky, že jo? Vařím. A ty vaříš ráda? Já mám, tak podívej se, za život jsem se už navařila dost. No to já taky. Pořád pochoutky na talíři to vlastně vaříme s Patrikem Rozehnalem, nebo... Je to pořad, kam přijde host, přinese recept, který má buď po předcích, nebo zdědil, nebo ho někde na cestách našel. A během rozhovoru s ním ho uvaříme. A nebo ho uvaří šéfkuchař v restauraci, ve které se vaří. Já vím, to je takový ten pořad, kde vy to vaříte a pak děláte a říkáte ňam, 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 to je dobrý. No, a tak, no. No ale tak, ale jako i v soukromí pak vaříš? Vařím tak během roku. Třeba na Vánoce teďko? Na Vánoce budu dělat polévku, salát a kapra. Jo, všechno? No. A kapra máme dobrý recept, kdybych to chtěl vyzkoušet. Já letos nebudu asi kapra dělat. Ne? Já, tak za prvé nemá cenu s tím teď začínat. A za druhý, já si myslím, že to může vlastně ty Vánoce zničit. Kdybych vařil já, tak za prvé to je strašný práce, trvá to dlouho, musíš na to nakupovat, zaprasíš kuchyň a pak ještě by mě mohl někdo říct, že mu to nechutná, to bych nevydržel. Jako.
představa, že se dřeš a ona konci, no nějaký, jako to, tak to nevím. To... Víš co, ale už se dají koupit kapři jako filátka. Že já vím, že jako, no takže bych ještě se s ním doma honil s palicí. No. To dneska tě možná zavřou, když zabiješ doma kapra. No to je pravda. Někdo tě vyfotí a vyhodí tě z divadla. Jsi zabila kapra. No. Já bych to ani neuměla, víš. No, ne, ale že ti udělají filátka a takový. Tak já jednou za rok mám rád takhle kapra, to si rád dám. Ale já nemám vůbec potřebu vařit, vůbec. Chápu. Chápeš to? Chápu. A ty třeba vaříš někdy, když se ti nechce? Nevařím, tak já už jsem doma sama, tak co bych vařila. Takže vařím, já si dělám hodně polívky, silný vývary. Když jsi sama? A, no, když jsem sama, no, tak si prostě navařím. To jsi dobrá, děláš vývar, jo. No, tak to je hodně husté, hodně zeleniny. A když přijdu domů, tak tam něco je, protože většinou jsem... Prostě no to já, když tam přijdu, tak tam nic není, no. Ale já si nic nevyvařuju, nic hustýho, hodně jako tohle. Já jenom vždycky žasnu, jak je možný, že tam zase nic není. A no jo. Přejdu v podstatě na takový jako zvlčilý žraní starých chlebů a tak. Ale zas mám pocit návratu k přírodě taky, víš. A tam už někdy, jako to je i nápor, že už to neukousneš, musíš to řezat. No jo. Ono po týdnu je to jak šuter. No a pak najdeš zbytek hořčice, taky už není jako taková to. Je tam kus takový tý oschlotiny, no ale tak. Hlad je nejlepší kuchař, ale já neumím si takhle o sebe pečovat vůbec. Nebo servírovat. Mm-hmm. Jak si lidi, on si udělá něco chleba, on si to nakrájí, dá si to na talíř, ještě si dá ubrousek, jako nazdobí, to já mám ráda. No to ne, já to žeru v obalech. Já mám vlastně takový vlčí reflex, jako zahnat ten hlad a pak už je mi to jedno. A vždycky po najedení mám pocit, že letos už jíst nebudu. No, ne, ale tak to mě tak zajímalo, tak je vidět, že máš takový standardní recepty, dlouho, že se to vaří dlouho a to, ale... tak tobě to nedělá problém, viď. No a tady, prosím tě, hraješ pořád v divadlech? Jsem koukal postopéro ve Vinohradsky. Ve Vinohradském hraju ve Viole, ta bude mít 60 let výročí. Tam hraju finskou hru Stará dáma vaří jed. A hrajem tam s Lilian Malkinou a Honzou Zadražilem. Pak hraju na Broadwayi, no. Nebeská, láska, ne, láska nebeská, to je z písniček Valdy Matušky. A, no a pak ještě hraju u hasičů. No to je neuvěřitelné. No, 10 her mám. Teď jsem se to všechno učila znova po dvou letech, představ si. Jsme 10 her, to je obdivuhodný. No to se nezastavíš. Že ve Vinohradském divadle mám 4 představení, teď se to nauč znova všecko. No to si umím živě představit, mě trošku čeká, ale ne 10 her teda. Ale to je obdivuhodný, oni lidi o tom nemají představu, co to znamená hrát v 10 hrách. A to máš narvaný každý měsíc, když se hraje normálně. Když se hraje normálně, tak 15 představení, no. Pane, jo. No a prosím tě, jak seš na tom s takovýma těma moderníma věcma, jako telefon a to není problém? Prosím tě, teď je dělala potíž ta tečka, víš? Ta aplikace. Ta aplikace, už jednu mám s těma dvěma injekcemi a teď ta třetí. A teď jsem to tam nemohla narvat, protože jsem tam vyplňte svoje rodné číslo, vyplňte, napište číslo občanského průkazu nebo něco. Ne. To všecko jsem vyplnila, zmáčkla a teď přišel kód, ale byl tam jenom začátek toho kódu a tři tečky, že to, jako, že to je v SMS-ce. No tak jsem přešla do SMSky. No a když jsem se zase vrátila do tohohle, tak tam zase vyplňte rodné znovu, číslo. Jo. No a tam, že to vůbec jsem nevěděla, jak to tam do toho narvat teda. No ono to je někdy takový, napovedlo se ti to? A najednou ti to tam bylo a nevím, jak se to stalo. No, ale tak když už to umíš s tečkou, tak už umíš skoro všechno. Viď. Tečka. Ne, tak ono to je trošku nápor, že jo? Ono se to pořád rozvíjí, takže vlastně už člověk to trošku ovládat musí, když nechce, ne? No ale ty základní operace, to problém nemáš, SMSky, maily. SMSky, MMSky, maily, to no, všechno. No jo, ne? Tak ty už umíš i MMSky, jsi honěná, jako. Ne, tak to je taky dobrý, protože někdo s tím zápasí, nebo má s tím problém trošku, no.
To není tvůj případ. Tak hele, umím základní věci. No, jako to stačí. Takový někdo, ten Instagram nebo něco tohle, to já vůbec nevím, kde to najdu, nebo co to je. To nehledej ani. No. Já si myslím, Facebook, nebo to prostě nemám. No. No. Ne, a tak tam, jako to je v podstatě čím dál horší. No právě. No nehledě k tomu, že tam bys mohla dát, právě jsem se nasnídala, no. Jo, tohle. No. No, tak to a je. Fotku teda ještě. Aha. Víš, a pak se podívat na fotky, co kdo snídal taky ještě, kdyby jsi dělal. A do toho napíšeš, Jardovi se to líbí, no. A že to někoho takhle baví? Já to no tak baví, tak pro lidi někdy je to. Tak ono dneska se ukazuje, že spoustu starších lidí to baví, protože jim to nahrazuje takový společenský styk taky, víš. Některý lidi jsou takový sběrači hůb a kytek. Ty znám, ty si tam vyměňují názory a ukazují fotky, aha, jakou kytku vypěstoval nebo jaký houby našel a takový. Tak zase jim to zprostředkovává takovou zábavu, kterou by jinak neměli. No. Co jsi říkal, jestli v něčem takovým nejedeš? Ne, ne, nejedu, nejedu. Ne. Ne, tak ty se držíš pořád toho svýho. No, ale jde ti to dobře. Ale tohle na tom chápu, ale. A ono tam kousek, vy to tam máte taky, že si tam můžou chlapi a ženy takhle přijet za ryba, musíme říkat chlapi a ženy, protože ženy, které chtějí rybařit, aby si nepřipadali odstrčený, že si tam můžou pronajmout něco a chytat si ryby. Jo, jo, na Katlově vlastně to funguje, je to jezero, kam můžou přijet chlapi i ženy na ryby, i s dětma dokonce, no. I s pejskama dokonce. Takže tam přijedou a můžou si plnit rybářský sny, být v přírodě. No a to tam ještě jiný rybník nebo dva, kde taky to tak jde. A já na to vždycky koukám a říkám si, ale že chápu, když je tam ten muž a je tam sám v tom tichu, je to taková vlastně pro něj relaxace. Ale zrovna tak jsem koukal na to, že tam je celá rodinka, děti tam lítají okolo. To může být stresující, ne? Protože ty ryby, jako jakmile tam dělá někdo hluk, tak je po rybách, ne? Každý to má jinak. Jsou tam lidi, jsou tam chlapi, kdy přijedou s celou rodinou, protože vlastně my tam máme i postavený zázemí, kde tam ta žena může být. Protože jak vypadá to zázemí pro ženu na rybaření? Sprcha. Sprcha, to je to hlavní. Sprcha a civilizovaná toaleta. Kulma ještě ne? No, je tam i elektřina, ku podivu. No, na fén a na kulmu. Tak, protože ty ženy samozřejmě nechtějí být v tom bivaku, to je ten rybářský přístřešek, příliš dlouho, že jo? Na ta hygiena, co si budeme povídat, u té vody úplně není ideální. Samozřejmě, když jste v létě, tak je to fajn, ale skákat v listopadu, v prosinci do zmrzlé vody, to se úplně každý ženě nelíbí. A takže tam mají zázemí. Ale vy potvrzujete, já tvrdím dlouhodobě, že muž má k přírodě daleko blíž než žena. Muž splyne s přírodou. No, chlapi jsou vody jak živalovci. No ale splynou, jako. Muž splyne, po čase už nevidíte ani, kde je, on se zbarví taky tak. No. A postupně chytne tu patinu. Zatímco žena je nositel té civilizace a ona hned začne tam dělat pořádek a taky začne spotřebovávat vodu, elektřinu, že jo? Žena je vlastně náročná na tu přírodu, do toho začne používat nějaký přípravky znečišťující ještě ke všemu, že jo? A vatičky a takový. Zatímco chlap nic, že jo? Chlap jenom smrdí potom. No, no ale to mají zvířata rádi, že vědí, že tam je. Jo. Jako kolega vlastně, no. To je pravda, no. S těma chlapama taky to je tak, že když nechcete mluvit, tak nemusíte. Není si jistý, ale určitý zájem, jako bych z něj cítil, ale tak to víte, je to rybaření, tam musí být člověk trpělivý. Jak jste dlouho nejdýl v životě čekal na rybu? Tak měsíc. No, teď vy máte. No tak to tady tak dlouho nebudeme, ale to by bylo na pokračování. No ne, ale vy v té Amazonii a tam, když jste tady byl posledně, jak jsme probírali, vy jste tam žil s těma domorodcema přece, který do té doby nikoho bílýho neviděli snad. No minule jsme se bavili o tom, co se tam dá jíst. Jo, bavili jsme se no, jsme dneska probrali s Nadějou, ale tam je to vývar z opičích mozečků, no, to ještě volevel jinde pak. No, mě to tenka vyděsilo, že se vařejí opice. Nadě se rozářila, no. Ona má ráda čínskou kuchyni, víte? Opičí vývar nevím teda, člověče. No, ono se to tam jí syrový, to se nevaří. No. To se nevaří. No, to je škoda. Tam jako papiňák nenajdeš. Ale no a tak teďko jste měl taky asi trošku přestávku covidovou, ne? Že jste nemohl tak cestovat, jak jste zvyklý, ne? Teď nešlo cestovat, ale musím říct, že jsem si to užil. Jo, že v Česku. Že vlastně do té doby jsem byl třeba 8-9 měsíců mimo někde republiku. Na cestách.
No a teď jsem měl konečně čas na rodinu, měl jsem čas na kamarády, vytřídil jsem si veškerý nepořádek, že jo, všude, kterýho se nashromáždilo za ty roky. No a měl jsem čas i na českou přírodu, takže musím říct, že já jsem si to užil, ale teď už mi to cestování chybí. Zase bych začal. No ale vy tam máte vlastně v pronájmu, nebo co to je, jezero celý? Přesně tak. No a to je obrovský, že jo, to je jo, jezero. Jo, to je vlastně v podstatě 30 hektarů vodní plochy, no. Takže je tam spoustu práce, takže i to jsem vlastně v covidové době dělal, že jsem si tam tak hrál. A co se dělá, jako co se musí dělat s jezerem, jako? No je tam spoustu práce, samozřejmě přes léto se člověk stará o klienty, kteří tam přijedou. No, tomu rozumím. Je to práce s lidma, takže nic úplně jednoduchýho. Někdy přijedou rozumní lidi, někdy přijedou nerozumní lidi. No a pak v zimě, když si spoustu lidí myslí, že rybáře a nohy na gauč a je doma v teple, tak teprve přichází vlastně ta tvrdá práce. A co se dělá? Prořezávání, ať už ledu, nebo samozřejmě stromy, keře, obnova břehových částí. Musíte hlídat kyslík, že jo, ve vodě, aby těm rybám se dařilo. Musíte plašit vidry, který vám to... Vy musíte plašit vidry. Který vám to chtějí sežrat samozřejmě, protože jsou u nás přemnožený. Takže spoustu práce. No a jak vy máte přehled o těch rybách, kolik jich tam je, nebo co tam je za ryby? Nebo... To máte do určitý míry, protože v okamžiku, kdy vlastně tu vodní plochu nelovíte delší roky, tak ta příroda si ten pořádek udělá sama. Jo. Vlastně si to rybí společenství, ale i společenství všech těch jiných tvorů, obojživelníků a raků a dalších tvorů, si vlastně sama zreguluje tak, aby to fungovalo. No ne, tak to z toho bych vycházel, že se o tohle nemusím tak moc starat, že to si příroda vytvoří a já akorát teda ty úpravy povrchu. A musíte krmit nějak ty ryby? V zimě nekrmíte, v zimě můžete krmit maximálně přes léto, nebo hlavně teda z jara a na podzim, na jaře, kdy ta ryba musí zesílit po zimě a naopak pak na podzim, kdy ta ryba se musí na tu zimu přichystat. A sám jíte ryby třeba taky? Minimálně. Minimálně? Minimálně. Pořád si myslím, že nejlepší ryba je hovězí. No, kápu. Ani na Vánoce ne rybu? Ne. Taky ne? Ne, vůbec. A tak to je ideální, proto vy taky můžete chytat s takovou láskou, bych řekl, vy k ním nemáte ten vztah, tenhle ten požírací. Ne, tak samozřejmě na některých expedicích, když není jiný zbytí, tak člověk si rybu dá, ale pokud si mám vybrat, tak... A jsou jiný masa, tak. Si budete... Und was, Claudie? Nix. Nichts. A ono to přijde, nebo? Prosím vás, buďte ticho v divadle. Ať ty ryby jsou klidný. No ono totiž s kaprem se nedělá, že by se mu předstíralo něco s tím krmením, že to se nechá jenom, aby se to jako ponořilo, ta návnada, a on, že jí sežere, ne? Tak on využívá spoustu dovedností, aby tu nástrahu našel. No. Ale řekněme si, že tady ta plastová bednička není úplně jeho přirozený prostředí. Není úplně, ale zas tam není co žrát, takže to je jediný. To jsme jako vymysleli, že tam bude tak fouskek, že si rád dá kousek, až zjistí, že v té bedně není vůbec nic. No, myslím si, že na ten háček se ten chudák dřív podsekne, než tu nástrahu sežere, no. No dobře, a tak bychom se na to měli zeptat spíš Klaudie, ne? Ta je odborník na kapry. Jo, to určitě, já i do toho nebudu kecat. No, no ne, tak ona to vlastně říká tím počínáním, ale tak je vidět, že je trpělivá. Ona chytá teda normálně na dva pruty, jo? Na dva? No, teď má jeden, takže ta šance je jenom polovina. Tady je druhý. Máme dva kapry a dva pruty, no tak co by chybělo, jako? Může chytit dva, ale zatím zápasíme s jedním, jo? A tam můžu sečit tenhle druhý ještě, no můžeme... Ono by se to mohlo zamotat v tom velkém prostoru, tak... No, ale máme určitě i druhou návnadu, máme tři návnady, kdyby se jedna ztratila, tak máme dvě, no. Ale já jsem viděl, že se jako do toho pustíte s takovým temperamentem. A když třeba něco vymyslím a je tam ještě třeba, by tam někdo mohl se mnou zahrát, tak já mám výbornou přítelkyni, zavolám, ona přijde. To jsem taky viděl, že spolu hrajete. No. A to je taková prča, vy si to natočíme. A to je ta, co jste s ní na hřbitově, ta? No. To je ona. Tam je klídek, co? No, tam je klídek.
to je... to je výborný. No. A víte, co si dělá? Řekněte jim ten zbytůvek, jim to... Tam je nádherně, lidi moji. Tam je klid. Klid a pohoda. Ne, ale o čem je ten klip takový, ten klipík? Který typik? No ten na tom zbytově. Na tým zbytově? No. No prostě klid, vnímám to, klid. Přijdu tam ještě za čas třeba, ale ještě chvilku vydržím. A je to fajné. Je to fajné. A no. Je tam klid a nikdo vás neruší. Ne, ne, ale já myslel, no a tam jste měla tu přítelkyni, že? Tady to je. No to je ona. A my si pak uděláme dobrou chálku. Jo. Nasmějeme se. Počkejte, vy mluvíte moravsky, nějak to musíme překládat. Dobrou chálku. A vy, to je našich mladých řeč. Já vím, a já ji no neznám, ale... Vy neznáte, chálka? To jsou děti, chálka. To je jídlo, to je od 10 do 18 do 20 let pro ty mladěky. Hlavně, no, to jako... jsou slovička. Třeba chábr, co je? Kábr? Chábr. Chábr, a myslím, to je příbuzné, chábr. Ale tož. Jste říkala, to mi udělá chábr. No chábr, no ale to je kámoš, jako. Já myslím, to je třeba Karel Chábr, ale jako. To je naše řeč. To je naše řeč mladěchu. Jo. Víte, no. Jako si... chábr je kamarád, ano. Nebo kámo. Kámoš, kamarád. A chálka je jako... Chálka, jídlo, dobře. Takový. A když nevíte, tak si to vygooglíte. No, když třeba v tým mým videu takový... Já vím, a tady no. Se kým mluvím, že bych furt googlil. No. A to jenom proto, ne. Že je z Moravy, je divný, no, ne? No. Ale to není v Moravě. A vy jste odkud? Z Prostějova. Z Prostějova, no. No. Jsem vám řekla, že máte pozdrav z Moravy. Ne, ale chálka. Ale z Moravy, ale Morava je velká, takže z Prostějova. No. Z Prostějova, no. Hele, ale tak to, začalo to na TikToku. Instagram tam Instagram, jedete, taky jsem koukal, že tam máte odkazy tam to, na TikTok. To jsme začali, no, jako tak jsem to tam šupla. Šoupla? No. YouTube taky jedete, že jo? Ale málo ještě, to rozjíždíme. To rozjíždíte? Ano. A vy to chcete nějak odlišovat, nebo to spíš všechno využijete na těch platformách? To se uvidí. To se uvidí. A něco jste stáhla už taky, jo? Něco že se vám stáhla. To nelíbilo? Nebo tak? Ale my to tam hodíme a vidíme, že prostě je to takové nějaké, říkám, stánu. To, dej to pryč. To dáme to pryč. A pak si zapomene na to, že to bylo blbý a pustí se znova. A jo. No co? No prosím. Ale přitom některý ty videa no. Máte takový rozprouděný, bych řekl. Ale, to třeba rozproužení, tam jedno to bylo z filmu. Co myslíte? No, ne. No, který? Ne, to nebudu. A koukal jsem takový to, jak říkáte, anglicky. No. Tam to není anglicky. Ne. Tam je to česky. Ne, máte tam to jedno, jak se řekne pero. No, ale pero je pero. Já vím. No. Já vím. No. A proč jste tam chtěla o tom mluvit, jako? Já jsem nechtěla o peru mluvit. No, tak proč to tam je? Tam je this is a pen, nebo co? Tam říká, proč? Najednou to na vás vlítlo, chtěla jste mluvit o peru. Ale já, vy jste zvědavé. To teda je fakt. Ne, tak jsi si říkal, co je, ona má papírnictví, nebo co? No, tak a proč to tam bylo? No, to je co? Zdivočila to... Marie, že mrška, jo? Mrška, mrška divoká. Jo, Flexibabka taky nic divočí no, někdy, že jo? Ale víte, no. No, co?